Ahoj dámy a pánové, vítám vás 27. února roku 1971 zpět u mé hry Savage Republic, respektive u mé série ze hry Savage Republic. A vidíte, tady máme vesničku Horní Lhota, což je moje původní a zakládající vesnice. Stále tady ještě nemám všude opravené silnice, protože aktuálně chci postavit tady k novou obytnou zónu a potom, jak odsud i nějaké lidi přestěhuju, tak tady opravím všechny tyhle ty cestičky a chtěl bych tady udělat všude asfaltky. Jinak pokud jste viděli poslední epizodu, víte, že jsem měl trošičku problémy s jídlem, s tím, že nestíhám zásobovat všechny ty obchody. Já mám jídla dostatek, když se podíváme třeba na minulý rok, tak uvidíme, že výroba, produkce minulý rok jídla 415, spotřeba jídla 337, takže jsem v plusu, jídla mám dostatek, ale nestíhám ho rozvážet mezi tento sklad, vidíte 1,8, 1,9 tuny, mezi tento obchůdek, tam je 0,2, 200 kilo, a mezi tento sklad, kde se aktuálně nachází 6 tun jídla. Takže z tohoto důvodu já jsem i minule říkal, že si postavím ještě jednu distribuční kancelář. Já ji nakonec začal budovat zde, takhle za vesnicí. Už mám cestu, zde už je navezený i materiál, takže začnu nyní budovat tady k tuhle distribuční kancelář. Tam se následně vejdou tři vozy a jejich jediný úkol bude opravdu rozvážet jídlo tady z tohoto skladu do těch tří skladiš nebo do té prodejny a těch dvou skladů, jako jsem ukazoval před chvilkou. Takže já to tady pustím, budeme pokračovat, já tam pošlu několik pracovníků, abych tady tu distribuční kancelář dokončil. Samozřejmě ono nejde jenom o to dokončit distribuční kancelář, protože potom se objeví problém číslo dvě a to bude nakoupit vozidla, že jo? Nakoupit techniku. Tady stále můj takový velký problém, a už je to každodenní rutina, je zácpa u hranic, zácpa tady na hraničním přechodu. Vidíte, že aktuálně vezu za 7000 oblečení, tady jde nakoupit cement, tenhle jde pro turisty, tenhle ten veze za 200 necelou tunu jídla, tenhle ten veze 1,2 tuny alkoholu, tak tenhle ten jde pro plodiny do vlastně textilky, tenhle ten jde pro elektronické součástky, no a tady k vezu palivo za 1,7 tisíc za 1700 rublů. Problém mi dělají tady tohle vozidlo, které tam veze jídlo 0,81, tak pracuje pro distribuční kancelář hranice, to je tahle. Takže já tam zkusím trošku upravit, protože že jo, za 200 jídla, ale způsobuje mi to tu hroznou kolonu. Takže já tam spíš přemýšlím, že bych to jídlo úplně tady odsud vyhodil z této distribuční kanceláře. A jídlo bych pak případně, že bych ho měl přebytek, vozil taky na tento hraniční přechod, abych tady právě neblokoval tenhle ten hraniční přechod vozidly, který vezou prostě za 200, že jo, něco prodat. To znamená velká celnice vyložit a já tady vypnu vykládání jídla. Takže tam budu vykládat všechno, kromě jídla. No a můžu to tak vlastně nechat, horní, tedy že bude nakládat jídlo, tak to taky vypnu, nenakládat jídlo, jenom alkohol. Tak a to máme všechno v pohodě, takže alkohol vozit budou, ale za alkohol, za prvý jsou lepší peníze a za druhý ten já ani tak jako nepotřebuji nikde jinde, mám sice hospůdku, no ale tady zmizí přesně tohle, to prostě tuna jídla za 200, jo, a přesně blokuje tady cestu, pak tady jsou prostě dvě cisterny, které tu zbytečně dlouho stojí a už zase mohli někde případně něco někam navážet, jo, mohli někam navážet naftu, bitumen. Já budu muset potom také vrátit jednu cisternu semka, protože tady přece jenom ten sklad jsem trošku vyprázdnil při zimu, tím, že jsem přesunul cisterny vlastně do této distribuční kanceláře, takže na to se pak také budu muset zaměřit. Každopádně já už zde mám skoro hotovou tu silnici, kde jsme minule opouštěli, takže kruháč už je hotový celý, tady je hotová tahle spojnice. No a poslední, co tedy stavím, jsou tady tyhle dva pruhy, tady chybí 8,6 tun oceli, plus zde chybí několik zaměstnanců, ale už by tam něco snad mělo najet, oni aktuálně jezdí zaměstnanci i na tuhle stavbu, takže tam jich je teď 6, přivez něco, nepřivez nic, a druhá AVE, ta přivezla jednoho. Takže to máme tady rozestavený. Každopádně já už nyní můžu začít dělat jednosměrky.
To znamená, že tohle to bude jednosměrka takhle. Tohle to bude jednosměrka s tímto směrem. No a samozřejmě kruhový objezd. Klasicky. Taky takhle jednosměrný. No a to samý můžu vlastně udělat. Aha, trolejbusová trasa nemůže být jednosměrná. Hahaha, to jsem nevěděl. To je blbé. Tak tady nebude jednosměrka. No to je jedno. To je jedno, že tam nebude jednosměrka, budou tam dva pruhy. Aspoň se tam bude trošku víc jezdit, bude to takový zajímavější. Škoda, tam mi nedošlo, že trolejbusová trasa nemůže být jednosměrná. No ale teď už to předělávat nebudu, jako zpátky na silnici bez trolejového vedení. Takže tady bude taková jednosměrka, no ale tady tohle z toho bude obousměrný. Což je docela problém u toho kruháče, oni opak jezdí v protisměru, že jo. Jo, tam prostě samozřejmě tím, že kruháč může být obousměrný, tak to není úplně ideální řešení. Ale nic s tím už asi teď neudělám. Protože nevím, jestli jako zrušit troleje. A já to tady nechám. Nechám tam trolejbusy, hold, tam nebudu mít ty jednosměrky a ono je to asi v celku jedno. Tak tady chybí 1,5 tuny oceli, abych mohl dokončit vrátnici. Tady máme už taky docela dost, takže já už za chvilku semka začnu posílat pracovníky, abych začal stavět to silo. Jinak zde také buduji depo pro vlaky, nebo železniční depo, chcete-li. Protože musím potom taky někde vlaky nakupovat, jo. Takže tam to spojíme, jak to spojíme. Takhle bych udělal tohle. Tak vypnu ještě. Tak a tady druhou stranu, ne, použiju teda tady tenhle ten výjezd. A já bych ho udělal, jsem se chytnul blbě. Tak. Tam to je můžeme napojit. To se mu tam nelíbí. Tak to ještě trošku umažem. Tak a tam to uděláme takhle. V podstatě já jsem to udělal přesně naopak, že když budu chtít pravý směr, tak odsud by měli jezdit sem a odsud. Jo, takže tady ta by měla jít sem a tahle by měla jít sem, takže to smáznem, doufám, že si teda nesmažu nic tak. Jo, protože tady odsud by měl ten vlak tedy najíždět na tuhle tu kolej a odsud by měl najíždět na tuhle tu kolej, takhle. Tak, jo, to by mělo být ono. Tak, naplánovat infrastrukturu, ano. To je přesně to, co chci. Takže stavební firma. Vidíte, chybí mi tu. Tak, a semka se nedostane. Tady pak musí být ještě takhle vlastně cesta i z druhé strany, protože on se tady nemá kde jak otočit, aby jel tenhle ten úsek. Každopádně mi aktuálně bude stačit asi tohle z toho, abych mohl pak tady nakoupit vlaky a začít je posílat případně na hranice, kde budu nakupovat plodiny do toho velkého sila. Tak jo, takže tady máme depo, je to jenom malé depo, žádná módovaná budova, základní depo ze hry, protože to aktuálně potřebuji také dokončit a já budu mít ze začátku jenom krátké malé vlaky, že jo, nebudu mít nějaký ohromný velký vlaky, protože to bych ani jako finančně úplně nedal dohromady, jo. Tak, no, takže tady škoda, že mě nedošlo, že jakmile tam budou troleje, tak nemůžou být jednosměrný, to se přiznám, že mě překvapilo. Trolejbusová trasa nemůže být jednosměrná, ale ono to má logiku, že jo. Ne, nechci vymazat, pozor. Trolejbusová trasa nemůže být jednosměrná, no. Nevadí, takže to já nechám obousměrnou, ale ono se to tam nějak potom vyvrbí a nějak si tam potom najdou cestu, aby mohli všichni jezdit tam, kam potřebují a tam, kam chtějí. Tak, koukneme se ještě do textilky, jak to vypadá tam. Tam už se to trošku zazelenalo, paráda.
chybí plodiny, no, stále tu chybí plodiny v textilce. No a to je zase, že jo, tam prostě jede na hranice, veze tam za 200 plodiny, nebo plodiny jídlo, no, tady teď veze za 1450 alkohol, ale to je v pohodě. Ten veze co? Ten jede nakoupit jídlo? Jak to, že jede nakoupit jídlo? Tak. Jak to, že jede nakoupit jídlo, to nechci, já chci teda nakupovat jenom tohle a tohle. Jídlo nakupovat nechci na hranicích, já mám jídla dost. Jo, já mám jídla dost, jo, nebo dost, tady ve skladu ho mám 8 tun, tak ho nemusím nakupovat, ale ona, ta distribuční kancelář, myslím si, že tahle distribuční kancelář za chvilku vezme prostě za svý, protože já už ji potřebovat ani dál nebudu, jo. Tak, tady vlastně, kam to veze to jídlo? Tady do malý prodejny. Tak tam já chci jenom spíš také maso. Tak. Jo, protože já už za chvilku tuhle tu distribuční kancelář prostě nevyužiju. Jinak tam mám docela, jo, 6000 za elektronické součástky. Elektronické součástky, to je drahá sranda. Takže, nevím, možná se mohl s tím s trolejbusem počkat, no ale tak teď už je to jedno. Teď už to tam buduju a nebudu to předělávat. Tak jako do budoucna, to tam mám připravené i na trolejbusy. Tady ještě chybí poslední várka asfaltu. Tady chybí 3 tuny oceli, ale zatím mají z čeho pracovat. No a potom ještě dalších 13 tun oceli. Na, nebo respektive ne dalších, že jo, to je, tyhle ty 3 jsou už zahrnuty i v těchto těch 13. Nebo 4, takže to znamená ještě pak 9 tun. Ale ocelárna jede, vyrábí. Takže tam je to v pohodě, lidi, jo, to by šlo. Koukneme se na spokojenost. Tak, to by šlo, 100, 100, 100, 100. Jasně, to by šlo. Takže tady je to všechno v pohodě, když se koukneme, co jim chybí. Kostel, hospoda. No, mohli bychom sem dát hospodu, ne? Taky ať tady mají zaměstnanci nějakou, nebo ve své podstatě vlastně tady v rámci ubytovny by nějaká hospoda být měla, nebo mohla, tak tam hospodu dáme. Takže krčma, a jakou tam dáme krčmu? Co tam dáme za krčmu? Oho, jakou jim tam dáme hospodu? Karaoke bar? No, asi úplně ne. Tak, kiosek. Kdybychom se někam dali jenom takový kiosek, to ne, dáme jim tam, ať tam mají hospodu. Restauraci. No, to je zase moc nobl. Kantýna, ne. Co je tohle? A, to se mi tam nelíbí. A i prodejna alkoholu. Tak, jo. Takže kterou tam dáme? A nebo tady ještě krčma. Jo, dáme tam také krčmu. A teď jenom kam ji umístit. Kam ji tam umístit? Já bych ji ideálně umístil asi někam semka, takhle k té pile. No a kudy tam natáhnout silnici? Tak možná tady také kolem toho pole. To bude asi nejlepší. Takže semka bych takhle umístil tedy krčmu. Takhle. A silnici, myslím si, že tady bude stačit jenom Štěrková. A víceméně jenom zásobování. Tu bych natáhl takhle. Tak, tady to trošku zase zalesníme, protože už tam vytěžili, tak aby měli zase co těžit tady v lesích. Tak jo, takže tady budeme mít hospodu, aby měli tady k zaměstnanci, kteří dělají v ocelárně, kam chodit na pivčo večer. Já budu muset trošku potom přidat i ve výrobě alkoholu, a když ho tady mám docela dost, takže alkohol je to v pohodě. Já ve chvíli, kdy začnu tahat podle mě vlakem obilí, tak nebo plodiny, tak v tu chvíli to půjde všechno daleko, daleko rychleji, jo. Takže tohle je všechno v pohodě. A já jsem chtěl co, jo, já jsem chtěl téhle z té stavební firmě přiřadit tuhle tu silnici. To bylo mít za chvilku postavenou. No a další, co chci této stavební firmě přiřadit, protože tady aktuálně já čekám, až dokončí osvětlení a troleje, takže tam nemůžu nic stavět, ale chtěl jsem jim dokončit, nebo do
aby dokončili i tuhle tu cestu, abych pomalinku mohl začít budovat i tady ten areál betonárky. Takže to chci taky, aby dokončili. Takže teď odsud začnou odjíždět sklápěčky, začnou navážet štěrk, ať už nahoru na tu štěrkovou cestu do hospody, a nebo případně dolů vlastně k tomu dálničnímu přivaděči, odkud potom bude stažena silnice do betonárky. Tady je 7 lidí, takže to je v pohodě. Tak tady není nic, ale musím sem teda, takže stavební firma silnice, tu už tam nepotřebuji, ale hodila by se mi tu stavební firma, která vozí elektronické součástky, která vozí ocel. Tak, abych tam něco taky navozil. No a samozřejmě tady teď budu pokračovat ve výstavbě, no, to ještě chvilku bude trvat. A jakmile to dostavím, tak už tady začnu budovat sídliště, nebo spíš jako nějaké bytovky a tak dále. No, já tady měl vymyšleno, že tady udělám i zastávku, udělám tady nějaký podchod. No a tady budou takhle domy. Já tam aktuálně plánuji umístit, a už jsem to říkal i v některých předchozích dílů, umístit spíš tyhle ty cihlové domy. Protože tam není potřeba panelů. Jo, ať už jsou to tyhle ty, které vypadají vlastně takhle, ale tam jako 65 pracovníků, anebo potom, no já půjdu asi spíš do těchhle z těch, jo. Tyhle ty domy bych tam umístil, tady 75 pracovníků, jo, takže tady těchhle z těch pět, řekněme těchhle z těch pět módů bych tady na to využil. Tak, to bude asi ideální, 165, ne, to už, a to už se mi ani nelíbí, a už je to zase jinak otexturovaný, když to taky řeknu. A zase nechci mít úplně jedno sídliště, prostě co barák, to jiný styl, jo. Vzniká současně, takže tam vzniknou tyhle ty cihlový domy. Myslím si, že to nebude úplně vypadat tak špatně, že tady budou takové tyhle ty cihlový domy. To vidíte, 60-75 pracovníků. Určitě by tam šlo postavit i něco, co má, já nevím, tady 160, že jo, třeba pracovníků. Ale to se mi tam úplně nelíbí. Hlavně, když tam těch domů postavím víc, tak jako myslím si, že prostě, když tam postavím třeba 10, tak hned máme nějakých 650-600 lidí a to už je dobrý. Tak, každopádně, já když se tak kouknu, tak jako docela dost přicházím i o peníze. Protože elektronické součástky to zabolí. To zabolí vždycky, když nakoupím elektronické součástky a navíc je chemikálie, to by taky drahý. A navíc tak moc neprodávám teď, jo. Nakupuju hodně uhlí, nakupuju hodně železa, protože samozřejmě rozjíždím tady k tu výrobu oceli. Takže aktuálně 52 tisíc, ale ubývá to. Takže s tím budu muset taky začít trošku něco dělat, trošku začít případně šetřit. Tady by to chtělo možná dovyrobit nějaké cihly, takže já sem pustím pět... Ne, to jsem nechtěl, chtěl jsem tohle. Pustím sem pět pracovníků, aby pokročili taky ve výrobě cihel, když samozřejmě na to mi chybí uhlí teď, jak můžete vidět. No, to je další, že jo, samozřejmě tím, jak se to tady jakoby zašpuntuje ty hranice, tak v tu chvíli jsem prostě ztracený. V tu chvíli hrozně dlouho trvá, než třeba i navozím materiál do té ocelárny. A tím se to zase všechno tak jako krásně zdržuje a natahuje. Tady chybí, vidíte, necelá tuna oceli, no a potom ještě 10 na troleje, takže tam je to aktuálně v pohodě. Tady chybí co? Tady chybí lidi, jo, protože tady se bude válcovat asfalt. Takže předpokládám, že tam povezem asfalt a já jsem tam smazal tu silnici, jo. Mně to nedošlo, že ještě musí válcovat, takže takhle teď pojedou válcovat. Tady taky 1,5 tuny oceli, ale já tady nemám stavební firmu, která vozí ocel, takže to bych čekal dlouho, super. Tak zase něco nakupuju, co hodně bolí, uhlí. Železo. To je si prostě třeba minulý rok 150 tisíc za uhlí. Jo. Tam je to hodně znát. No. Elektronické součástky nakoupím občas, chemikálie nakoupím občas, jídlo to už jsem pak vlastně ke konci vůbec nenakupoval.
Jo, cement. Čím víc vyrábím betonu, tím víc musím nakupovat cement. Tady ani nevím, že jsem loni nakoupil alkohol, ale vidíte, jako jednu tunu. Dřevo už jsem taky přestal nakupovat, ale tak to jsou takový spíš tisícovkový položky. A to není nic, co by mě nějak mělo nebo nemělo vytrhnout, jo. Tady jde opravdu spíš o to, abych co nejvíc eliminoval nákupy takových těch drahých věcí. No a v tom mi zrovna třeba trolejové vedení úplně nepomůže. To je prostě přesně naopak. To je přesně, řekněme, kontraproduktivní, protože to je přesně to, co já nechci, že jo. Utratit, já nevím, dalších 10 tisíc rublů za to, že tady budu mít trolejové vedení na silnici. No ale už jsem se do toho dal, tak už není cesty zpět, takže to takhle prostě bude. Tohle to smažu, protože bych tady začal budovat, tak F4 si vypneme připojování. Tak. Tak. Jo, tady otázka. Musí tady být v tu chvíli dva pruhy? Podle mě nemusí. Já si myslím, že to tady můžu stáhnout do jednoho, i když ono ve své podstatě ve chvíli, kdy já tam stejně nemám jakoby ten kruháč jednosměrný. Takhle. Takhle. Přemýšlím, jak to udělat, aby ten kruháč mohl být obousměrný. No, to bych na něm nesměl mít troleje. A oni, že jo, on stejně nebude jezdit přes kruháč, on bude jezdit tudy s těma, na, jakoby, pomocí těch trolí. Jedině tam dát potom vlastně kontrolní body, tady k, nebo cílový bod, přes který on bude muset projíždět a tím prostě tam ty, jakoby si ty jednosměrky možná udělám jako uměle. To by šlo, to by potom šlo. Každopádně já tady můžu teď začít dobudovávat i tuhle tu trasu, takže vezmu stavební firmu na silnice a pošlu ho sem a pošlu ho sem. Jinak ten cílový bod, jak jsem ukazoval, nevím, jestli znáte, můžete umístit prostě také na mapu cílový bod, ono vám teda udělá takovouhle jako krásnou bránu. No ale vy hlavně potom, když třeba budete nastavovat někde jízdní řád, já nevím, já jsem nějaký vozidlo, který má jízdní řád, třeba tady by měla být někde cisterna, není. Něco jo, kde můžu nastavit prostě jízdní, co nejezdí podle distribuční kanceláře třeba. No a tuto moc nemám tohle. Tak a já když pak budu chtít, tak můžu prostě mu říct, aby jel přes tohle. Jo, a vidíte, cílový bod tady naskočí a on pojede prostě přes tenhle ten cílový bod, musí projet, on tudy pojede. Já tohle z toho občas využívám ve chvíli, kdy třeba chcete udělat obchvat města a ty vozidla ví, že přes to město podle jejich výpočtu je to kratší. No ale víte, jestli to tam někde prostě zašpuntuje, jo? Tak udělat prostě cílový bod a objet to kolem. Jo, krásný příklad, když mi tady bude stát prostě kolona, nebo já nevím, někde jinde, třeba tady, jo? Pojede z textilky sem. Nejrychlejší je to přes město. Ale tady třeba bude velký provoz, budou tady autobusy, bude tady prostě stát kolona, budou tady k fronty aut, který pojedou zásobovat třeba hospodu a krám a tak dále. No tak pro mě je snazší to natáhnout takhle okolo a dát mu tam třeba cílový bod. On to pro něj bude delší, ale časově rychlejší, jestli mi rozumíte, určitě jo. Takže v tomhle tom je dobrý cílový bod a cílový bod má i železnice. I u železnice si můžete tohle to nastavit. No a já bych to pak využil nejspíš tady u těch silnic, aby museli jezdit prostě po tom cílovém bodu a tím bych to trošku tam snad udělal jakoby dva ty pruhy jednosměrný. Ale uvidíme samozřejmě, jestli se to povede. Tady už mám sice dokončenou distribuční kancelář, ale nemám tam úplně co poslat za auta. Na druhou stranu, já si myslím, že bych tam možná, co tenhle ten, jo. Bych tam možná mohl poslat tohle to vozidlo. To bych tam možná mohl přestěhovat. Tak, a tady tahle ta distribuční kancelář, takže tady bude nakládat a vykládat, já ji nechám, aby jezdil jenom sem a sem. Jo, nikde jinde, aby vykládal opravdu jenom tady, vykládat klidně doplna. Tak.
No, opravdu, aby se motal jenom tady v té horní lhotě a v tu chvíli tam zrychlil to zásobování. Tady štěrkovka dokončená, tam může to teď fofr, prostě ty štěrkové cesty ty už nyní stavím opravdu rychle, takže tady můžeme začít budovat základy budoucí hospody. Takže jo, to by bylo, tady je to jak, tady chybí co? Tady chybí ocel a chybí tu součástky. Předpokládám, že elektronické součástky veze tady ke dvě tuny, jasně, takže to poveze dolů. Tenhle ten tu válcuje, jasný. Tak, tady chybí co? Tady chybí pracovníci a tady chybí beton. Takže pracovníci, pošleme tam teda několik pracovníků tady odsuď i s jeřábem, abych dokončil vrátnici. A já můžu, jakmile udělám vrátnici, tak tady můžu začít vlastně tahat tu síť silniční po tom budoucím areálu. A tím samozřejmě už tady potom začít budovat i další stavby. Protože ono se to nezdá, ale já už tady za chvilku, no, navezu ještě 220 tun betonu a budu mít tady dostatek všeho a pak už se to trošku rozpohybuje. Jinak vidíme, že jsem prodal pár tun bitumenu, takže jsem zase trošku vylít finančně nahoru. Tak, tady bude za 7 800 prodaný oblečení. Škoda, že nepřejede do druhého pruhu. Stejně jako přejel tenhle. Tady za 1 900 prodaná je palivo. Takže to jsou přesně ty prodeje, které se mi líbí. To jsou přesně ty vozidla, která by takhle mohla jezdit častěji, protože generují zisk a docela zajímavý zisk. No, ale jak říkám, bohužel tam zůstanou stát, jo, tady ten veze za 1 500 bitumen. Tak, a já potřebuju najít pak nějakou cisternu a nechat jí jezdit tady pro naftu. Takže já to udělám tak, že si třeba tuhle cisternu otevřu, abych viděl, že už je pak prázdná. A najdu si tady linku a najdu si linku nafta. Tak. A také si to sem dám. No a jakmile uvidím, že tahle ta cisterna je prázdná, tak tady kliknu nastavit linku pro vozidlo, kliknu na tu cisternu, až půjde od hranic, no a tím ji nastavím, aby vlastně jezdila tam, kam já potřebuju. No a tady to můžu také stáhnout. Tak, tam to nechám, protože tam to potřebuju vidět. Akorát, že teď jsem... Tak, tohle to tady stáhnu, to si dám dolů. A tohle to můžu stáhnout. Tak, nemůžu. Já můžu. Tak, vidíte, že už prodávám. Takže už to je v pohodě. Já pak ještě chvilku počkám, aby někam poodjela. Vždycky je dobrý, když přiřazujete nový distribuční kanceláře, nový depa a cokoliv jiného, mít to auto prázdný, protože se vám pak může stát, že například já bych mu teď přiřadil tu linku, on by nedojel už na ty hranice prodat to palivo a v lince má, že má naložit a vyložit naftu. Ale on by jezdil s tím palivem a v tu chvíli už by pro mě byl vlastně, dá se říct, nepoužitelný, to se na něco jiného, jo. Takže z toho důvodu opravdu doporučuji vždycky, když chcete přiřazovat a měnit nějaké linky, tak přiřazovat ve chvíli, kdy to auto je, kdy to dotyčné auto je prázdný. No, vidíte, že prostě tady mám opravdu frontu na hranice. Prodávám poměrně dost, to ono se to nezdá, ale ten vývoj prodeje tam je, i když tenhle ten měsíc spíš nakupuju, než prodávám. A jinak tady vidíte, že už odjíždí z hranic, takže já můžu udělat tohle. Tak, ale ještě vlastně ono to také nejde. Musím ho nejdřív poslat do depa. Protože jakmile máte to vozidlo přiřazené k distribuční kanceláři, nemůžete mu nastavit linku. Jo, jakmile potom už jede kamkoliv jinam, tak už mu tu linku můžete nastavit. Ale jakmile je to vozidlo přiřazeno k distribuční kanceláři nebo třeba ke stavební firmě, to je jedno, tak ho nemůžete takhle jednoduše přepnout, prostě poslat ho na nějakou linku. Jo. Nejde to. Nejde to bohužel takhle udělat, ale tak. To snad není až tak velký problém. Já tady odsud budu muset postavit také chodník. Tak, bohužel přes ty stromy toho moc člověk nevidí. Ne. Nejde. Co, takhle to půjde? Tak, aby mohli taky chodit do hospody, chlapi. A nevím, jestli se mi povede natáhnout chodník ještě i sem, třeba někam pak povede. Takže tady můžou chodit pak do hospody.
Věřím, že tam budou chodit. Já tam pak samozřejmě musím ještě začít navážet alkohol. Ale k tomu nejdřív ta hospoda musí stát. Jakmile bude stát hospoda, můžu začít navážet alkohol. Jinak tady někde bych měl mít to vozidlo, kde je. Podíváme se na něj. Tak. Jo, to jede k malý prodejně, takže vidíte, že malá prodejna prostě už by teď neměla by teď tak často hlásit, že nemá jídlo, jo, a tady vidíte, že je taky plno. Tady je taky 11 tun, takže zase trošičku tomu teď pomůžu a trošičku více tam teď bude toho, řekněme, jak bych to řekl, častěji mi bude, nebo méně často mi bude chybět jídlo, protože častěji bude tam více toho zásobování. Jo, více bude jezdit zásobovat. Jinak jsem se jenom koukal na celý region, jak to aktuálně vypadá. Je to malinký zatím a ono se to, věřím, že se to rozroste. Samozřejmě tím, jak tady začnu budovat teď další oblast, tak se to dá do pohybu, že jo. Tady je betonárka, tady potom vlastně chci začít budovat přístavní město. Jo, tady máme textilku, ocelárnu, já jsem si to také pojmenoval. Což si myslím, že je ideální, že vím, že průmyslová zóna, hranice, první město, druhé město, třetí město. No a nyní se nabízí možnost pro diváky, pište do komentářů, jak pojmenujeme to třetí město, jak pojmenujeme to město, které za chvilku budeme budovat. Takže pište do komentářů, určitě nějaký nejzajímavější typ vyberu a pojmenuju ho tak. No a stejně tak můžete klidně psát tip, jak pojmenujeme třeba i tady to silo velký, kam budeme vozit potom ty plodiny. Takže z dnešní epizody to je všechno. Já se s vámi loučím, jak jsem říkal, zase nějaká plus minus půlhodinová epizoda. Já budu pokračovat dál, budu to méně odehrávat třeba za kamerou, i když aktuálně tam stejně je to zase o nějakém čekání na to, až dokončím tady k tuhle tu silnici. Takže já bych tady chtěl nejdříve dokončit kompletně tuhle tu cestu a příště už tady začneme budovat tedy nové to sídliště, takže to bych se přihlásil, až budu stavět tamto sídliště. Takže nebude to úplně hned navazovat nějakým 30. březnem, myslím si, že to bude někdy v půlce dubna roku 1971, ale půjde jenom víceméně o to, že já počkám, než se tam dostaví ta silnice. Já ani nemám co teď nějak moc jako budovat, jo, takže tady vlastně dostavím tu hospodu, tady staví chodníky, ty by měly stavět automaticky, tahle firma, vidíte chodník, takže staví, takže je to v pohodě. Jo, a tady mám vlastně rozestavěný ještě tohle skladiště na, tak chodníky můžeme obrat, skladiště, do kterého chci potom dávat tady mechanické nebo strojní součástky. Každopádně, mějte se pěkně, já vám děkuji za váš čas, děkuji vám za váš zájem, no a u další epizody ze série Soviet Republic se na kanálu Krejcák budu těšit zase naslyšenou. Tak ahoj.